jsem Arda a dneska se podíváme na takovou nehezký, nepěkná věc, co se nám tady poslední dobou děje. Jen tak sami od sebe nám začínají hořet serva. No, to říkám, ne. Tak, teď se podíváme na to, proč se to děje. Každý servo má nějaký rozsah otáčení. Když na tom máte tu páku, máte to přidělané v autě a to servo má, dejme tomu, rozsah 180 stupňů. Takhle. A na druhou stranu. Problém je v tom, že pokud vy mu necháte ten plný jeho rozsah, tak je možný, že v tom autě je to moc. Že on v těchto krajních polohách už to tlačí nějaký železo na železo a tím pádem se namáhá to servo, zároveň i regulátor. A to servo, pokud ho bude takhle přetěžovat, tak vám může schořet. Takže vy mu musíte nastavit na vysílačce koncové polohy, kde se to ještě nebude o nic opírat, kde bude volný pohyb těch kol, za chvíli si to ukážeme na autě. Jo, takže vy třeba budete potřebovat, aby ten maximální rozsah toho zatáčení nebo pohybu toho serva nebyl těch 180 stupňů, a aby byl, dejme tomu, třeba jenom na každou stranu, jenom tady do toho úhlu. Jo? Třeba takhle. Prostě aby nebyl až úplně do kraje. A teď se podíváme, jak to vypadá v autě. Takže teď tady si ukážeme v autě přímo, v čem je ten problém. Když mám ty koncové body vlastně na 100%, tak na tuhle stranu to vypadá, že mi tam nikdy nic nevadí. Na druhou stranu už mi tady páka toho serva drbe, vlastně snaží se odtlačit pryč ten kastlík na tu baterku. Takže já tam potřebuji udělat něco takového, jo, aby ten maximální pohyb byl jenom někam sem, těsně před to, než začne tlačit do té krabice, na tu baterku. U jiných aut je problém v tom, že třeba při tom zatočení už se vám někde tady to tam tlačí železo na železo, tak to musíte dát o kousíček míň, aby to nikde nervalo. Protože pokud vám bude to servo takhle tlačit přes nějakou překážku, tak se daleko víc zatěžuje a pokud to bude mít nějaký větší odběr, bude hodně dlouho tlačit, tak vám právě může schořet. Těma duálníma výchylkama ovládáte vlastně zatáčení na obě strany. Takže pokud tam dáte nulu, tak s těma kolama nezatočíte, budou rovně. Jo? Takhle si nastavím, že zatočím na jednu stranu a teď tady tím čudlíkem si můžu nastavit, jak moc to bude zatáčet. Jo? Takže od nuly, kdy vlastně zatáčím a ty kola se ani nehnou, tak zatočím a přidávám na druhou stranu, tak kam až se to může hejbat. Jo, na obě strany. Tak, teď už mi to se drbe do té škatulky. Tak, takhle. Tak, teď mi to nikde nepřekáží a servo se nepřetěžuje. Tak, teď se podíváme na axiála, na ty výchylky. Trimmer a když zatočím takhle naplno, tak teď mi tady mám mezeru, aby to servo to netlačilo už a prostě aby to nepáčilo, jo? Jak by schořelo časem. Musí tam být nějaká mezera, nesmí se to páčit přes sebe. Kdybych to dal takhle naplno, tak už tam není mezera, už to tlačí přes sebe, tak už to do sebe taky naráží. Jo? Takže musím dát plný rate a tady tím knoflíčkem si prostě udělám, aby tam byla na obou stranách mezírka, aby se to nervalo přes sebe. No, ono to dělá na obě strany tohle. Tak, teď se podíváme, jak to vypadá, když zatáčím. Teď tam nikde nic nepřekáží, do ničeho to netlačí. Jo. Zatočím na jednu stranu, jo, tady odběr, 0, nic. Na druhou stranu, 0, nic. A teď, když to udělám tak, aby to tlačilo do té škatule na ten akumulátor, tak se dívejte, co to udělá. A už tam teče přes 3 ampéry do toho serva. Jo, takže to servo se bude přehřívat, tlačí
prostě přes nějakou překážku a časem vám schoří. Takže to musíte udělat tak, aby mu nic nepřekáželo v chodu. Takhle. Nic. Nic. To je celý. Pokud to takhle nastavíte, tak vám servo neschoří.